Haló, haló. Věnujte pozornost následujícímu hlášení. Spěšný vlak číslo 2412, který dále pokračuje Bratislava, Budapešť, Bukurešť, Palestina a Betlém. Odjíždí z prvního nástupiště. Ukončete nástup a výstup. Dveře se zavírají. Otcové a hlavně matky, žádné zmatky, jsme hned zpátky. Do jesliček cesta naše, sraz v Betlémě u Salaše. Utřeš cípem kapesníčku, pozornost si vynutí, když jde na tě kýchnutí.
je trošku líný, kraj vedro Palestiny. Ve svém kupé paští fíky děti z České republiky. Jedem vlakem do Betléma, dudlaj, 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 dá, chutná nám i kulajda. Krásný podvečer, vážení rodiče, milí hosté. Já vás srdečně vítám na našem tradičním vánočním koncertě a s velkou radostí taky tady v nově zrekonstruovaném divadelním sále Domu kultury. Blíží se konec roku a to je určitě čas takového bilancování a my letos na Zušce opravdu co bilancovat máme. Máme za sebou náročné stěhování celé školy vlastně do nových prostor sem do kulturního domu a máme za sebou také úspěšnou sbírku na nový klavír v rámci Pian do škol. No a odměnou za ty náročné úkoly je nám určitě to, že teď můžeme vyučovat v těch krásných nových prostorách. Máme k dispozici naprosto úžasný komorní sál pro naši školu. Za to si zaslouží určitě obrovské poděkování město Letohrad. Děkujeme. No a třešinkou na dortu už je jenom to, že v tom novém komorním sále je ještě nový nádherný zbrusunový klavír od firmy Petrov, na který nám určitě i spousta z vás přispělo, za což vám taky moc děkujeme. No já vám přeju, aby i ten váš závěr roku byl hlavně převážně plný samých radostí, abyste si užili co nejklidnější advent, plný setkávání, hlavně s dobrými lidmi. Užijte si s námi dneska krásný koncert a výstavu vánoční výstavu výtvarného oboru, která je instalovaná právě v tom sále našeho komorního sálu. A můžete se tam podívat třeba o přestávce nebo po skončení koncertu. Tady
z foaje kulturáku jenom takovými dveřmi prostoupíte do našich prostor a jste na výstavě. Takže si to hezky užijte dneska, já už předám slovo našim moderátorkám Anežce Čadové a Daniele Pomykálkové. Hezký večer vám přeju. Hezký večer, dámy a pánové. Jsme velice potěšeni, že jste zavítali na další ročník vánočního koncertu. Tento koncert se stal tradicí naší základní umělecké školy. Má vždy navodit tu správnou vánoční atmosféru. A vy mi jistě dáte za pravdu, že přímo vánočně vás naladil pěvecký sbor Prvosenka a žáci literárně dramatického oboru Vánočním pásmem Zpáteční do Betléma. Děkujeme tedy našim zpěváčkům a nyní tu na vás čekají tři hudební speciality. Nejprve se vám představí klavíristka Vanda Řeháková. V jejím podání si poslechnete píseň Gondoliera od Johanna Friedricha Burgmillera. Druhou specialitou pak budou skladby Forlana a Summer, které vám na klarinet zahraje Helča Andrášová. A do třetice vám pak její sestra Káťa Andrášová zahraje bagatelu, kterou pro klavír napsal hudební skladatel Milan Dlouhý. A my vám k tomu přejeme pěkné posezení, dobrou zábavu a krásný poslech. Thank you.
Děkujeme našim solistkám a nyní vám zkusíme nabídnout další dva hudební dárky. Nejprve se vám představí saxofonistka Šárka Kinčrová. V jejím podání uslyšíte dvě části, Intermezzo a Brazil, z popové svity Daniela Helbacha. Druhým hudebním dárkem pak bude píseň Karla Svobody, Kde pak ty ptáčku hnízdo máš, kterou nám zahraje dívčí houslové kvarteto.
Děkujeme za pěknou vánoční melodii a nyní bychom vás mohli tak trochu svátečně naladit pěveckým sborem Petr Klíč, který si pro vás připravil 3 písně. Anglickou koledu Zdobte domy, pak to bude píseň od hudební skupiny Spiritual Quintet Spije Zulátko a irskou vánoční koledu Zas nastal boží hod. Já ještě dodám, že po skončení pěveckého sboru bude následovat asi 10-minutová přestávka, během které vás zveme na výstavu výtvarného oboru ve foaje komorního sálu ZUŠ. Když vyjdete ze sálu a dáte se doprava, tak po šipkách nemůžete zabloudit. Matce v klíně, la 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 la, nádherného domu z ledu, la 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 la, když se strojí na koledu, la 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 la. Strojíte stůl a noste mísy. Vánoční jas ze všech září, radují se mladí staří. Spí, Jezu, látko, spí, spí.
Milí přátelé, druhou polovinu našeho koncertu budeme tradičně začínat od těch nejmladších. Představí se vám smyčcový soubor Cvrčci. V jeho podání uslyšíte skladbu Davida a Catherine Blackwell, Broadway or Bust a píseň Hádej, která je z filmové pohádky o 12 měsíčkách. Thank you.
Děkujeme smyčcovému souboru Cvrčci. A jak jste si mohli všimnout, kromě houslí a violončela, tu zazněly i jiné hudební nástroje. My vám teď ještě velice rádi představíme jejich obsazení. Na klavír doprovázela paní učitelka Mirka Stejskalová, která zároveň řídí tento soubor. Dále pak na hoboj zahrála Anička Poláčková. Na klarinet Růža Poláčková. Na kytaru pan učitel Josef Vondráček. Na baskytaru Ondra Stejskal. A na bicí soupravu Filip Mikiska. A teď, jak mnozí z vás zaregistrovali, dochází na scéně k dalším přepravě pultku. Další písničku totiž zahraje smyčcový soubor Cvrčci společně se smyčcovým orchestrem, který řídí paní učitelka Zdeňka Felgrová, a zahrají vám melodii z filmu Misionář. Děkujeme za pěkné provedení a v podání smyčcového orchestru uslyšíte ještě skladbu Jaro od Antonia Vivaldiho a pak to bude skladba Johna Williamse z filmové ságy Star Wars, kterou si orchestr zahraje společně s žáky dechového oddělení. Thank you.
Děkujeme za váš krásný postlesk a nyní se vám představí dechový orchestr Let's Band, který vede pan ředitel Rostislav Bartoštík a pan učitel Josef Ondráček. V minulém roce jsme si vás tak trochu vyzkoušeli, jestli dáte dohromady složení dechové sekce tohoto orchestru. A tak co kdybychom letos zkusili, jestli poznáte jednotlivé nástroje a zároveň tu uděláme takovou malou hudební přehlídku. Tak schválně. My vždycky řekneme jméno muzikanta a vy název nástroje. No jo, ale co když je nepoznáme ani my? Tak víš co, Ani, tak si zavoláme na pomoc odbornici na nástroje Růžu. Dobře, tak já vám teda ráda pomůžu. Tak ze všeho nejdřív přijde Honza. Můžete se přihlásit, kdo poznal nástroj? Trombón. Jiným slovem? Pozón. Pozón. Máš správně oba dva názvy? Dále přijde... Ano. Teď přichází Helenka. Tak někdo, kdo ví? Tak já jdu zase k Amálce. Klarinet. Ano, máš naprostou pravdu, je to klarinet. Teď přichází místní obr, který se jmenuje Filip. Můžete se přihlásit někdo jiný než Amálka. Jo, tady. Tubka. Tubka. Ano, je to trumpeta. Jsi šikovnej? Následuje Áňa. Já jdu tam dozadu. Dobol. Hoboj. Ale dobrý. Teď přichází Eliáš. Ano, tady to slyším, je to saxofon. Po Eliášovi přichází Krišpín. Můžete to říct do mikrofonu? Příčná flétna. Ano, je to příčná flétna. Vám to tak krásně jde, ale teď to je takový jeden záludný nástroj. Johanko, můžeš ho předvíst? Já asi nemám jinou možnost, než zase. Pikola. Je to pikola.
A určitě jste si všimli, že to dohromady dá koledu, tak si ji teď zahrajeme, jo? Tak 3, 4. Stop! Ta koleda vznikne, když to zahrajete postupně, jo? Tak to bychom měli Let's Band v celé své parádě. A poslední doplňující informace? V podání Let's Bandu uslyšíte směs melodií z muzikálu Bídníci a pak to bude píseň z filmové pohádky Aladin, kterou zaspívá pan učitel Josef Vondráček. Thank you.
pozor, jde princ Ali. Cesty mu ustup a rychle pryč, hej ty, než tě práskne ten drábův bič, to krásná je hvězda, hleď jaká z ní jde zář. Princ Ali tu dub, ať bouří mu zvon, ty pamatuj si tu tvář, to je náš, náš mecenáš, Ali Ababa. Teď to víš, skloň hlavu níž, poctu mu vzdej. Teď zachovejte jen klid a zkuste zdvořilý být a pozorujte ten rozdováděný rej. Mocný pán, veliký pán, Ali Ababa, silná dlaň, 100 chlapů naň, dnes nestačí. Boj pro něho je jak sport, už porazil stovky hord a tam, kde on tasí kort, tam zatáčí. To není tvrzení nijak smělé, když řeknu ti, že z té parády jistě zůstaneš celý pav. Hezký pán, příjemný pán, Ali Ababa, každý sval, jak by v něm hrál, no a tak dál. Tak jděte, jděte jen s ním, tak jděte za štěstím svým a rozplývejte se blahem nad Ali. A všichni mu slouží, protože touží dobrotou jeho být bohatí. Ali váš! Ali váš líbí se všem, Ali Ababa. Mladičké princezně též líbil se prý. A to je důvod, jak trám, proč dneska přijíždí k vám s tím stádem velbloudů, slonů a medvědů, s celým zástupem sluhů a nohsledů, s pány kuchaři, pány pekaři, s veselou kapelou, hej já, oh! Jde náš Ali, no! Milí přátelé, dříve než zazní poslední píseň, chtěli bychom vám moc poděkovat za vaši návštěvu a pozornost, kterou jste nám věnovali. Děkujeme všem účinkujícím a jejich učitelům. Nadačnímu fondu Legato, panu Marcinčíkovi a manželům Foglovým za podporu naší školy. Městu Letohrad a panu starostovi Petru Fialovi. Obci Dolní Dobrouč a panu starostovi Zdeňku Trkovskému. Haně Taraškové za krásnou vánoční prezentaci výtvarného oboru, která je umístěna v předsálí komorního sálu ZUŠ. Za krásný zvuk děkujeme Jardovi Mikiskovi a Kulturnímu centru Letohrad za výbornou spolupráci. No já samozřejmě poděkuju našim půvabným moderátorkám Anežce Čadové a Daniele Pomykálkové. No a jako každý rok musím poděkovat neunavné organizátorce těchto koncertů. Já se jí veřejně omlouvám, že neumím složit báseň, jako ona mě každý rok, takže jenom poděkuju moc za to, že ty koncerty má každoročně na bedrech a je to skvělé. Děkujeme, Mirko, pojď za náma.
Já ji budu muset držet mikrofon. Předávání květin se stává již naší tradicí. Takže jenom jedno krátké výstižné poděkování našemu panu řediteli. Nejlepší šéf v republice je pan Rosťa Balaštík. Kéž bych ji tu bylo více. A tak Rosťo za vše dík. Děkuji, Mirko. A nyní již slíbená poslední píseň dnešního večera. V podání pěveckého sboru Petr Klíč a učitelů ZUŠ uslyšíte vánoční píseň Jsou svátky. Vám všem pak jen přejeme krásné Vánoce a nashledanou v příštím roce. Zený dvůr i práh, hospodinky v zástěrách. Jídlo plný stůl, chuť máte pánu, znáte ve přesu a víno čpánu. Vládne všude mír a řád, lidé lidem přijdu přát. Halo, halo. My jsme se trošičku na vás dneska ještě nachystali, kdyby byl trošku ještě větší potlesk, tak v tom případě máme ještě přídavek. Vánoce, televizní Vánoce, od rána
dál, třeba od stovky až do osmi. To nejlepší pro děti od stovky. Já chci víc, 9. To je málo, pořád málo, aspoň do 5. Od stovky až do 10. To nejlepší pro děti. Ještě víc. Od stovky až do 11.